Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry ve Football Manager 2018 a Wolverhampton Wanderers. Mám za sebou 4 ligová utkání a jak vidíte, nacházím se momentálně na 6. příčce se 7 bodíky. 2 výhry, 1 remíza, 1 prohra a momentálně nás čeká utkání s Brentfordem, který se nachází na 8. příčce. Tady už vidíte takový menší přehled tohoto týmu. Klíčový hráč momentálně Ryan Woods, na kterého se můžeme mrknout. Velice dobrý střední záložník. 9 milionů jeho aktuální hodnota, ale nemám ho skautovaného, takže nevidíme úplně přesně. Ale i z toho, co vidíme, vypadá, že to je skutečně velice, velice solidní hráč. Doufejme, že se nám podaří dostat do pohody fyzicky naše hráče, protože po tom minulém prodlužovaném utkání, jak vidíte, jsou tady všichni polomrtví. Samozřejmě, nechal jsem odpočívat některé ty hráče a nehráli v tom poháru, takže ti budou ready, ale bude to potom problém třeba v případě střídání během hry a tak dále, takže uvidíme, doufejme, že se zregenerují co nejvíce. Já jsem, když se podíváme na trénink, tak jsem nastavil, aby byl odpočinkový den po zápase i před zápasem, aby nenaskočili rovnou do tréninku, protože to by je zničilo ještě více, takže tady, jak vidíte, sice tu jakoby moc místa není mezi těmi dvěmi zápasy, skutečně 2 volné dny, ale nebudou tady trénovat aspoň jeden den odpočinku navíc po tom zápase, no a uvidíme. Uvidíme, jak nám to vyjde. Po Brentfordu tady bude menší pauza, tam je myslím asi možná repre pauza trochu, protože tady jak vidíte celý týden vůbec ani jeden zápas, až potom Millwall doma, takže uvidíme, Millwall také solidní tým, ale to je v podstatě většina týmů v Championship, tam je to neskutečně vyrovnané, takže uvidíme. Pracuje se nám na skautování relativně velkého množství hráčů, řada z nich byly tipy od vás. Takže jak nám budou chodit ty zprávy od scoutů, tak si je postupně představíme. Uvidíme, ještě tam máme rozjednaný ten nákup Filipa Vaska, toho slovenského mladého obránce. No a my to můžeme posunout dále, přece jenom utkání už je za rohem. Tady máme hnedka z úvodu jednu menší negativní zprávu. Oslovil jsem Dynamo Drážďany a Vasila Kuše, mladého českého útočníka nadějného. Tip na něj jsem dostal od Neromatese. Dynamo Drážďany přijali nabídku, ale jak vidíte, Vasil nemá zájem zahájit s námi jednání, protože nedávno podepsal novou smlouvu a chce v Drážďanech zůstat, takže musíme jednání ukončit. Tady ho máme, 17 let útočník, no třeba jednou časem se mi ho podaří čapnout, uvidíme. No a tady ještě jedna velice důležitá zpráva, naši skauti si budou muset velice, velice rychle pospíšit, protože je tady konec přestupového okna, za týden bude přestupová uzávěrka, no a já jsem trošku jsem prováhal, já jsem si pořád říkal, jo, stále hodně času a najednou čas vypršel téměř, takže to budu muset sfouknout na poslední chvíli, pokud chci ještě něco zařídit a nějaký přestup vykouzlit, takže budu se muset velice rychle snažit. Dámy a pánové, zde se díváme na Sebastiana Mayera, německého pravého křídelníka, který umí být i na podhrotu. Cena kolem 2,5 milionu, ale Hannover ho chce prodat a jak vidíte, mají tady požadovanou cenu 2 miliony 300 tisíc, což je trošku méně, přesto relativně dost, ale zkusím jim tam poslat tedy nabídku a uvidíme, kolik bude ten hráč chtít, jestli bude chtít přestoupit a tak dále. Takže uvidíme, rozjednat to můžeme, vždycky se to dá případně odmítnout a ukončit to jednání, takže pojďme dát, ale řekněme 1 800 000, tím, že bychom jim třeba přidali nějaké bonusy, abychom trošku skrouhli ještě ty peníze, které bychom jim museli vyplatit okamžitě. Zkusíme to takto po ligových zápasech, po odehraných zápasech v reprezentaci a když vyhrajeme FA Cup, tak to naroste na 2 400 000, což je víc než chtějí. Takže uvidíme, co nám na to řeknou, když navrhneme tyto podmínky. OK, chtějí 2 miliony a chtějí 20% z příštího prodeje, takže to se nám vyšplhá na 2 600 000, tak to je trošku více, než jsem čekal, ale ušetřili bychom 300 000 z toho našeho přestupového rozpočtu a některé z těchto věcí k ním vůbec ani nemusí dojít.
Takže pojďme to přijmout a uvidíme, jak dopadne vyjednávání s hráčem. Podíváme se tady ještě na další zprávy od scoutu. Tady je David Subias, 18-letý španělský obránce. Díky za informaci. Tady Stefan Schwab, defenzivní záložník. OK, to by se nám hodilo. Falešné křídlo, tvůrce hry. A my potřebujeme na koho potřebujeme na defenzivního záložníka? Vyloženě defenzivní záložník s jakým? Defenzivní záložník. A on může být defenzivní záložník? Nemůže. Nebo respektive může, ale ne úplně nějak kvalitně. Protože co mu schází? Obranné zákroky, obsazování má celkem nízké, kolem 10. To jako není úplně nízké, jinak je na tom dobře. 26 let, zkušený borec, momentálně v Rapidu Vídeň. No, Švábík, to by nemusela být špatná posila, by mohl totiž nastupovat na dvou postech. A vždycky mám rád, když je hráč univerzálnější a můžete ho využít na více místech. Takže to by vůbec nebylo špatné. Samozřejmě nemáme neomezené množství financí, takže to by mohlo být problém. Ale jednoho středního záložníka bych přivést do týmu chtěl, takže my potřebujeme ideálně jednoho středního záložníka, ideálně aby pokryl více postů, jak defenzivní, tak střední, a potřebujeme jedno pravé křídlo. A to by tak nějak finančně mohlo vyjít, pokud bychom Švábíka zkusili podepsat. Takže i tam bychom mohli vyslat nějakou nabídku. Uvidíme, jestli mají nějakou požadovanou cenu, ne, ale je to pro ně klíčový hráč, takže to bude asi trošičku problém, co se týče nějaké nabídky. Dámy a pánové, za Stefana Švába chtějí 6 milionů a to zatím si dovolit nemůžeme, potřebujeme tam trochu peněz i na leden, potřebujeme ještě nějakého toho křídelníka, tím bychom vyplýtvali celý náš přestupový rozpočet, takže zrušíme nabídku a k tomu to nedojde, necháme si ho ve skautování. Tady Roko Vodisek, což je talentovaný slovinský 18-letý golman, který má potenciál hodně se zlepšovat, dostal se na něj doporučení. Uvidíme, těch mladíků jsme teď nakoupili dost, necháme si ho, tady vidíte potenciál dokonce podle scoutu maximální, jakoby pro náš tým, takže uvidíme. Radoslav Majecký, taky další talent, to je 17-letý golman z Polska, vysoký potenciál, momentálně tedy působí v Stál Mělec, ale je patří Legii Varšava. OK. Tady Filip Vasko, s tím už vyjednáváme, respektive s Udine vyjednáváme, takže tady o tom už víme. Jakub Hromada, to je jeden z vašich typů, a konkrétně od Ondry 548, to je hráč Slavie Praha, 475 tisíc a také může hrát vysunutého tvůrce hry, což se nám hodí, ale nemůže hrát moc defenzivního záložníka, takže by pro nás byl jakoby platný pouze na jeden post a to není úplně ideální, ale zase by cenově nemusel být drahý. A to je zase ten bonus, čili to by nemuselo být špatné. Jak vidíte, nemám ho ještě oskautovaného úplně, ale nevypadá vůbec špatně. A zkusíme se mrknout, kolik by za něj Slavia chtěla. Nemají tady nastavenou požadovanou cenu, je člen širšího kádru, takže by asi jim nemuselo úplně vadit, kdybychom ho chtěli koupit. Zkusíme dát 450 tisíc a řekněme 20% podíl z příštího prodeje. A co nám na to řeknou? Chtějí 5 milionů. Chtějí 5 milionů. OK. Naschledanou, Jakube Hromado. Takhle to asi nevíde. No bohužel, no těch financí nemáme tolik, takže si nemůžeme dovolit utrácet. Tady Venca Kadlec, což je také typ Ondry 548. Díval jsem se na něj. A umí hrát na hrotu, ale ne nějak kvalitně a ideální je pro něj pozice křídla. A rozhodování mi u něj vadí, pouze 9, což je jeden z klíčových atributů úplně a má ho pouze na 9, takže nevím, nechám si ho ve sledování, jak vidíte potenciál už se ani nemůže moc zlepšovat, takže uvidíme. Tady Denis Vávro, což je velice solidní slovenský obránce, vysoký potenciál, nechtějí ho prodávat, takže by byl asi problém s ním nějak vyjednat přestup. Necháme si ho ale ve sledování a to je vše z těch typů, které tady máme. Tady je Usama Tanane, což je tedy marocký křídelník, který umí nastoupit i v útoku. To je post, který bychom chtěli obsadit. Jeho cena 2 miliony 300 tisíc hraje momentálně za Saint Etienne, ale už se o něm
už se po něm schání PSV Eindhoven na Inter Milan, takže tady asi si myslím, že nemůžeme těmto týmům konkurovat. Přesto nabídku tam můžeme poslat. A řekněme, že zkusíme dát 2 miliony, dáme 2 miliony 300 tisíc, pojďme navrhnout podmínky. A nepřijatelná, a OK. Tak jsem jim nabídku trošku vylepšil, poslal jsem ji, už jim nemůžu jenom navrhnout jakoby rychle ty změny, ale musel jsem jim poslat oficiální nabídku. Tak uvidíme, jestli nám k tomu něco řeknou. No trošku se nám to rozpadá, týden času pouhý a zatím se mi nedaří vyjednat to, co bych potřeboval. A aby těch negativních zpráv nebylo málo, tak Sebastian Maier, na kterého jsme podali tedy nabídku Hanoveru a přijali nám, tak Maier nechce do Wolves přestoupit, myslí si, že by to jeho kariéře neprospělo, takže další průser. Dámy a pánové, máme tady los třetího kola Carabao Cupu, jak vidíte, zajímavý soupeř. Tohle bude derby, protože jsme schytali Aston Villu ve třetím kole, budeme hrát tedy doma, takže alespoň toto bude naše výhoda, no tak uvidíme. Tohle bude pořádný soupeř, ale problémy nám dělali i ty týmy z nižších lig, takže uvidíme, jestli se nám podaří přejít přes třetí kolo Carabao Cupu, ale jakoby, když by to nevyšlo, nezlobil bych se, aspoň o nějaké ty zápasy méně a mohli bychom se více soustředit na ligu, takže uvidíme, buď to vyjde nebo ne, nebudu to nějak hrotit, no a posuneme to dále. Dámy a pánové, další pokus, Vincent Pajot, tentokrát ze Saint Etienne, což je střední záložník, jak defenzivní, tak i ofenzivnější, cena kolem 4 milionů, 3 až 4 milionů, posíláme jim tady nabídku a přijímají. Saint Etienne přijímá, jsou potěšení, takže budeme moci jednat s hráčem, paráda, ještě bychom si ho mohli ukázat, Vincent Pajot, tady ho vidíte. A může tady nastoupit jak v té defenzivě jakožto defenzivní záložník, nebo i má hodně těch skvělých jakoby středních úloh, zvládá dobře, jak vidíte, na plné kolečko na zelené, ať už pro nás velice dobrý ten tvůrce hry zatažený nebo falešné křídlo, což potřebujeme, paráda, vypadá velice dobře, zkušený, 26 let. A má i nějaké starty za reprezentaci, ačkoliv tedy za juniorské kategorie, ale i tak. Takže paráda, uvidíme, co nám hráč a jeho agent řeknou. Tak a tady už máme vyjednávání. Vypadá to, že konečně se mnou někdo chce vyjednávat alespoň a uvažuje o tom, že by k nám přestoupil. Takže paráda, chce 70 tisíc, docela vysoké podpisové bonusy, jak pro hráče, tak pro něj, což je trošku problém. Opět ten poplatek za nevyužitého náhradníka, ale je nízký, takže to jim tam můžeme nechat. Bonus za odehraný zápas je dost vysoký, to je průser, zvýšení mzdy za postup, no, ale pokud budeme chtít prostě někoho přivést do týmu, tak budeme muset trošičku financí vypláznout, takže zkusím to ještě promyslet a trošku upravit. Finální návrh, pojďme to tam poslat a jsou spokojení, trošku jsem snížil ty podpisové bonusy, zvýšil lehce tu mzdu, těch 5000 navíc není takový problém, přidal jsem nějaké bonusy, a to by mohlo klapnout, pojďme uzavřít dohodu a uvidíme, jaké bude finální rozhodnutí tohoto francouzského záložníka. No a ještě tady máme potvrzení přestupu Filipa Vaska, který souhlasil se vším a tento slovenský střední obránce, 18-letý velký talent, k nám může přestoupit. Bude to pro nás 675 tisíc z toho rozpočtu, takže v tom nevidím problém a můžeme to potvrdit, paráda. A tady tým Wolves je pod velkým tlakem, aby dokončili přestup hráče Pajot. Navzdory informacím o hotovém přestupu se objevují spekulace o jeho agentovým, že Matis Moro, který se na poslední chvíli snaží vyvolat zájem ostatních klubů a zatraceně, takže by nám to zase nevyšlo, tentokrát na poslední chvíli, no tak doufejme, že jsme Pajota oslovili natolik, že bude kašlat na jeho agenta. A tady to máme. Filip Vasco je naším hráčem, je to velký talent a fanoušci jsou spokojeni také. A pojďme požádat kapitána, aby ho přivítal v týmu. Taková ta klasika, vypadá to, že s angličtinou nebude mít problémy, nemusíme ho vysílat na ten intenzivní jazykový kurz, takže paráda. A uvidíme, jak se nám bude zlepšovat. Tady ho máme, pojďme ho ale přeřadit, potřebujeme ho přeřadit do Bčka nebo do juniorky. (Laughs)
No a Osama Tanane, ten křídelník, kterého jsem chtěl přivést do týmu, tak jsou ochotní vyjednávat, ale chtějí, abych jim splnil slib, že ho určíme jako exekutora volných kopů. Splním tenhle slib a uvidíme. Brzy se začne vyjednávat, nějaké peníze ještě máme, navíc nemáme jistotu, že nám Pažot odsouhlasí ten přestup, takže uvidíme. Tak. Osma Tanane, vyjednávání je zde, vypadá to, že to bude brutální vyjednávání, podívejte se, kolik bonusů chtějí, to bude kruté. Podmínky navrhnuty a i agentovi, i hráči se líbí, takže můžeme uzavřít dohodu. Dámy a pánové, to by byla paráda, jen ať nám to vyjde. A počkat, on je taky ze Sanity, jen to bychom sfoukli dva hráče z jednoho týmu, tak to se stává málo kdy. Zajímavé, aspoň by měli spolu dobrý vztah a trošku by jim to pomohlo jakoby v psychice, když přestoupí do nového týmu a budou tam mít kolegu a známého parťáka, tak určitě to pomůže. A ve FIFA to třeba roli nehraje samozřejmě, ale tady je to propracované do detailu, takže i takové věci hrají roli. Dámy a pánové, podívejme se na to. Další solidní výsledek našich mladíčků do 18 let, remíza 0-0 s Manchesterem City do 18 let. Takže jsme sice na 9. místě v tabulce, ale hráli jsme s Manchesterem United a s Manchesterem City. Takže paráda, remízy s takovými silnými celky. A super, zdá se, že se nám do hry dostávají ti naši mladíci, které jsme koupili a solidní výkony předvádějí, takže paráda a blíží se nám náš zápas. Zápas Ačka proti Brentfordu, důležité utkání, potřebujeme 3 bodíky vydolovat z tohoto utkání ideálně, ale bude to nesmírně těžké. Tady už vidíte sestavu, jak jsem říkal, jsou s tím trošku problémy. Hlavně teda na levém kraji obrany, tam máme problém, protože Barry Douglas s Bořilem se totálně vyždímali. Ruben Vinagre tam musí zaskočit. Na střídačce tady také máme relativně unavené hráče některé. Ale jinak ta sestava nevypadá špatně. Diogo Jota, Rafa Mir, Benik Afobe, Mark Rosa z Neves, střed Ndia je pod nimi, Bennett Miranda stopeři, Doherty, Vinagret, krajní obránci, do brány se vrací na ligu, samozřejmě Rudy. No a uvidíme. Vše je, myslím, připraveno a pustíme se do toho. Dámy a pánové, držte palce. Tady vidíme sestavu soupeře: Maupay, Watkins, Marcondes, Clark, Janaris, Mokodjo, Bech, Bieland, Mepham, Dalsgaard a v bráně Bentley, 16 stupňů, Griffin Park, místo, kde se bude konat toto utkání, a vrhneme se do šatny. Měli bychom je zkusit pozbudit, no. A jakým způsobem to uděláme, tak abychom je nenaštvali zase. Nyní je to pouze na vás, ať se vám daří. Čekám, že dnes vítězíte, vychutnejte si dnešní zápas, no nic z toho mi nepřipadá, jakože bychom je vyloženě chtěli pozbudit. Čekám, že dnes vítězíte, chlapci. To je spíš, že bych jim dal tlak na jejich ramena, než že bych je nějak pozbudil. Takže je to na vás, ať se vám daří. Uvidíme v hlubokém zamyšlení. Dobře. Pojďme na to. Pojďme se na to vrhnout. Náš gólman odkopává, předává na našeho křídelního obránce. Tady Bennett Vinagre junior. Míč už na křídle u Diogo Joty, 6. minuta utkání, zatím se nic... viděli jste tu otočku, parádní práce od Joty. Ale o míč přicházíme, tam Rafa Mir tuším ztratil balon. Naštěstí se to v pořádku povedlo vyřešit. Opět Diogo Jota. Další pokus, proniká středem, nachází tam Benik Afobeho, který zkusí vypálit, ale bohužel nebylo to přesné. Ale přesto to byla první akce, první šance. Máme trošku horší držení míče, ale úvod zápasu. Rafa Mir, Matt Doherty si vyměňují míč. Doherty to zkouší sám, vysílá tam dobrý balon dozadu, ale Afobe byl o pár kroků pozadu. Doherty předává na Rafa Mira, ten znovu vysílá míč dopředu, ale ani tentokrát to nebylo přesné. Zdá se, že klukům chybí přesnost jak v přihrávkách, tak v té koncovce zatím. I ty podmínky jsou samozřejmě obtížné pro fotbal, ale je to stejné pro oba týmy. A tady už se žene Brentford dopředu. Watkins přebírá míč na středu. Tady bude Clark, který vrací zpět do středu na Mokodja. Tam zezadu se Afobe blížil a pozor, Emiliano je sám před golmanem.
Naštěstí se dostal do velkého úhlu a už nestihl zakončit, protože to byla obrovská šance. A zranění Marcondes. Zdá se, že celkově Brentford je v celkem špatné kondici. Zdá se, že tam měli možná zápas ještě snad později než my. Jsou vyžímaní ještě více. Toho bychom mohli využít. A především v pozdějších fázích hry by se to mohlo projevit. A uvidíme, tady je Rafa Mir. Na středu Ruben Neves, který zkusí prověřit pozornost. Ještě Afobe doráží z velké blízkosti a je to tam. 19. minuta, ujímáme se vedení. Nejistý zákrok golmana. Nedokázal to chytit, vyklouzl mu míč s rukou. A Benik Afobe byl na správném místě ve správný čas. A protlačil ten míč do sítě, tak to je paráda. Ale jak už jsme byli v minulosti mnohokrát svědky, ten první gol, když se dostaneme do vedení, většinou nevydrží moc dlouho. Ruben Neves tady přichází o míč a pozor. Ale dobře se tam vrátil Afrendiaye. Neves má šanci na reparát. Rafa Mir ztrácí balon. No, tak teď si můžete vsadit, kdy přijde to vyrovnání. Roderick Miranda tady v poklidu, golman. Už jsem se lekl. Marc Rosas, Diogo Jota. Dlouhý balon, krásný balon na Rafu Mira. Bentley tentokrát předvedl skvělý zákrok. Zdá se, že se teďka dostáváme více do hry a začínáme přehrávat. Tady faul na Nevese, Doherty. Vysílá tam centřík Benik Afobe a hlavička těsněna. 23. minuta. Jak vidíte, i držení míče se teď překlopilo na naši stranu, ale je to tam dost vyrovnané. 6-2 na střely. Opět máme střeleckou převahu. Tady zraněný Emiliano Marcondes, tuším. Watkins, Maupay, který bude prověřovat Rudyho pozornost, ale ten byl na místě. Ona byla příliš nebezpečná střela, mířila mu přímo na hruď. Dlouhý odkop. Benik Afobe prohrál hlavičkovým souboji a Brentford se může hnát znovu dopředu, ale rozhodli se to vzít s klidem. Postupný průnik dopředu. Reading vyhrává nad Birminghamem. Pozor, pozor, tady dobrý pas na křídlo Clarke. Marcondes, Maupay a skvělý zákrok. Skvělý zákrok, kdo to byl? Kdo to byl? Nemůžu na něj kliknout. To byl Ryan Bennett, který tam předvedl úplně perfektní skluz na poslední chvíli a ani ta dorážka Brentfordu nevyšla. Tak teď jsme měli velké štěstí. Ruben Neves na středu přebírá míč a Afobe tam má prostor, ale Mokorjo perfektním skluzem zastavil naši akci. Zdá se, že po Nevesovi jdou velice ostře, není se divit, to je z našich nejlepších hráčů a tohle je nádherný balon, Maupay má další šanci. Tak teďka se naopak Brentford dostává více do hry a začínají nás přehrávat, i přesto, že jsou takto vyžímaní. 7-5 na střely, držení míče opět lepší pro Brentford, no a zdá se, že se blíží konec prvního poločasu a nic vážného už se tady neodehraje. Ale zatím stále vedeme 1-0. Momentálně jsme tedy na čtvrtém místě, vzhledem k ostatním výsledkům. Miranda zkouší. A to byl zákrok golmana, který to vytěsnil nad. Každopádně tady máme poločasovou píšťalku. A pokusíme se trošičku udržet hru na svých kopačkách. Teďka vyhráváme, nepotřebujeme nějak divočit. Podívám se, co by se tady dal udělat s týmovýma instrukcema. Nebudeme tady měnit nic, myslím, že ten výkon nebyl špatný, ale dám jim instrukci, aby zkusili více podržet míč na svých kopačkách. Tolik tedy ke změnám, jinak hráči budou všichni pokračovat. Už teď tady samozřejmě vidím, že budou mít trošku problémy Rosas a Neves s tím dohrát ten zápas do konce, ale máme tady Christiana Tueho, dámy a pánové. Povolal jsem z juniorky toho našeho nového dánského mladíka, a kterému bych mohl možná dát šanci. Uvidíme, jak se bude zápas vyvíjet a kdo bude potřebovat střídat. Každopádně to bychom měli. Pojďme do šatny. Opět nám hlásí, že bychom měli pozbudit. Zatím jsme hráli dobře, ale ještě pořád máme co zlepšovat. Mám z vás radost, hrajete dobře, jen tak dále. Hlavně pozor na přílišné sebevědomí. Ještě jsme neskončili. Pojďme zůstat při zemi a vypadá to, že to přijali velice dobře, takže pojďme na druhý poločas, dámy a pánové. Už tady máme střídání. Ogbernene na hřiště za zraněného Emiliana Marcondese, který tedy nedohrál zápas a po 45 minutách končí jeho působení na hřišti. Brentford začíná ofenzivně ten druhý poločas a tady dobře, dobře. Ruben Neves, skvělý zkus. Ruben Neves znovu u míče, rohový kop, Ryan Bennett. A tam z brankové čáry.
se někomu z bránících hráčů soupeře povedlo ten míč dostat pryč do bezpečí, tak teďka měli na mále. 52. minuta, Hull vede nad Boltonem, Hull je zdá se nezastavitelný v této sezóně. Matt Doherty u míče, 60. minuta, Ruben Neves na středu, Benny Cafobe na kraji a byl zkosen, ale zdá se, že čistě, takže přijdeme o míč. Bentley může vykopnout a pozor na protiútok. Ještě jsme u míče, Ruben Neves tam zkusí najít skulinku, Rafa Mir, Matt Doherty na křídle a pojďme na centřík. Viděli jste, co se právě stalo? Matt Doherty poslal míč do sítě z křídla. To měl být centr na Benny Cafobeho, nějak mu to nevyšlo, bylo to příliš prudké a podívejte se. Tak to je možná nechtěný gól roku. Neuvěřitelné, čeho jsme teď byli svědky. Tak to určitě Doherty neměl v plánu a nechtěl něco takového. Ale každopádně bereme to všemi deseti, 2-0. Zvyšujeme vedení, Watkins 55, tak mně se tohle nelíbí. Fyzička našich hráčů, ale Brentford je na tom ještě hůře. Diaye, Neves, těsně vedle. Pojďme další pokračovat, 13-5 na střely. Zase, že ten můj pokyn, aby drželi více míč, neúplně sklízí ovoce, protože je to stále víceméně kolem 50%. Ruben Neves vybojoval míč, Benny Cafobe zkouší z dálky, zbytečně zbrkle. Pojďme to pauznout a pojďme se podívat, jak jsme na tom fyzicky. Krosas je vyždímaný, stejně jako Neves, přesně jak jsem očekával. Krosas by mohl jít dolů, pojďme se podívat na Tuého, jak on zvládá, on zvládá falešné křídlo, co potřebujeme, takže Krosas jde za Tuého a skutečně se podívá poprvé tento mladík po přestupu k nám do hry. Tak uvidíme, 92% jeho kondička, Rafa Mir je také zničený a Ruben Neves. Máme tu ještě někoho na středu, by tam mohl nastoupit Connor Cody případně a Rafa Mir, tam by mohl nastoupit Ivan Cavalero, ano, pošleme tam Ivana Cavalera, Ruben Neves ještě bude pokračovat alespoň chvíli a Ivan Cavalero nebude úplně jako Ram Deuter, dáme mu tam křídlo s podporou, což je taková jeho lepší pozice, není to úplně ideální pro tu taktiku, kterou hraju, ale nevadí to, na těch 20 minutek si myslím, že to nebude žádný problém a Cavalero je kvalitní hráč, aby to tam zvládl i takto. Pojďme potvrdit změny, ještě si jedno střídání případně necháme, uvidíme, jak vidíte, Brentford je na tom fyzicky hodně hůře než my, pojďme pokračovat. Tady máme to střídání avizované. Čas nám běží, hlavně v klidu. 76. minuta. Hull vede 2-1 nad Boltonem. Bolton snížil na rozdíl jediné branky, tak uvidíme. U nás se nic neděje, kromě toho, že Alfík dostal žlutou kartu. Jenaris bude vhazovat. Cole, tady Christian Tue. Diogo Jota, Benny Cafobe. Je tam úplně sám a přišel o míč. Tam se sám snažil projít mezi 257 hráčů. To nebylo úplně ideální, Mokotjo tady nachází Ogboneho a pozor, ten prochází stále středem, tady chybná rozehrávka, Jota se ujal míče, Vinagre mu to vrací zpět. Christian Tue, zatím to zvládá dobře, žádné nervy na něm nejdou vidět, Diogo Jota na druhou stranu přináší hru, tady je Ivan Cavalero, který měl okamžitě vysát dopředu Dohertyho, stalo se tak právě teď, Doherty, Afobe a je to 3-0! Benny Cafobe přidává další branku a teď už je myslím rozhodnuto. Postupujeme na třetí místo. Dobrá práce na pravém křídle, Matt Doherty. Dobrý centřík a Benny Cafobe zakončil. Pojďme dát pauzu, pojďme vystřídat Ruben Neves, musí jít dolů a půjde tam Connor Cody na ty poslední minutky. Jak vidíte, ty podmínky a ten déšť způsobil, že většina hráčů je skutečně na tom fyzicky dost špatně. A to nás čeká, ale ne, teď nás čeká právě pauza a všichni hráči by se mohli dát do pohody, protože my s Millwallem hrajeme až za týden. Takže fajn. Tady je to avizované střídání, poslední minutky do konce utkání. Myslím, že jsme to zvládli velice dobře. Ani jsem to nečekal, až takový průběh. Ivan Cavalero, ještě rohový kop, Connor Cody, Christian Tue. Nezaváhal. A mazácky přeposlal Ndiayeho a je to čtvrtý gól v síti Brentfordu, tak to je kanonáda. Tak tady mě mladý Christian Tue velice překvapil, protože bych očekával, že to tam prostě napálí.
ale zachoval chladnou hlavu, našel tam ještě lépe postaveného Ndiayeho a je to rázem 4-0. Tady ještě Brentford má šanci. Oh, tyčka. Teď nás zachránila tyčka, ale to by bylo pouze kosmetická úprava skóre. Poslední minutky už se předpokládám odehrávají v poklidu. 3 minutky se budou nastavovat. Middlesbrough 1-1 s Prestonem. Ještě máme jednu šanci, zdá se Benny Cafobe. Diogo Jota na kraji 16. byl obran o míč. Ale tady to bude mít Ryan Bennett. A je tady závěrečný hvězd rozhodčího, dámy a pánové, vítězíme 4-0. Tohle je jedno z nejpřekvapivějších vítězství, které jsem kdy viděl. Očekával jsem vyrovnaný zápas, možná těsné vítězství a přesto to dopadlo jinak. No, asi Brentford, vzhledem k jejich formě dobré, kterou měli, nečekali, že je takovýmto způsobem přejedeme. A konečně, potřebovali jsme nějaké přesvědčivější vítězství a povedlo se to. Matt Doherty vyhlášen po zásluze hráčem zápasu, ten jeho gol, na ten asi jen tak nezapomeneme. A navíc přidali asistenci, velice dobře tam působil na tom pravém kraji, takže super, super práce a pojďme kluky pochválit, protože tohle si jednoznačně zaslouží. Jsem velice spokojený s tím, co jste předvedli na hřišti, paráda hoši, paráda, sebevědomě, klidně, sebejistě vypadají, potěšení jsou, pojďme ukončit týmový rozhovor, yes! No a tady máme nádherně vypadající tabulku, dámy a pánové, po 5 zápasech jsme se povyhoupli na 3. místo za Hull a Sheffield Wednesday, který tedy ve vodilize, zajímavý vedoucí tým, Bristol City stejně jako my a Derby, 10 bodů pod námi. No a nejhůře je na tom Queen's Park, Sunderland a Barton, 1 bodík, 2 bodíky. No a teď nás čeká Millwall, který je momentálně 12. 2 výhry, 1 remíza, 2 prohry, s kým hráli mimochodem. Remizovali s Boltonem, porazili Ipswich, venku porazili Bristol City, zajímavé, doma naopak prohráli s Norwichem. No uvidíme, klíčovým hráčem je Jed Wallis, který ještě nedávno působil právě u nás, takže na něj jsem zvědavý, jak se mu tam bude dařit. Tým Brentford rozdrcen celkem Wolves, paráda. Tue má za sebou profesionální debut. Tuto velkou chvíli si jistě vychutnal nejen celý tým Wolves, ale zvláště Christian Tue, tento 17-letý hráč, zazářil hned při svém prvním utkání. Na hřiště přišel jako náhradník v 71. minutě. No, paráda, paráda. Fanoušky byl nadšeně přivítán, neboť se radovali, že se klubu vyplatilo investovat do juniorů. No, nečekal jsem, že se dostane tak rychle do hry, ale povedlo se... Musí toho využít, takovýto hráči musí každé šance se chopit za pačesy, protože fotbal je nemilosrdný a jsem rád, že toho využil a že předvedl dobrý výkon a překvapivě dobrý výkon na to, že debutoval v 17 letech, takže paráda a jsem zvědav, jak to s ním bude vypadat dál. Nevím, jestli si ho nechám v Ačku, asi ne, jak se nám hráči dají fyzicky do pohody, tak ho asi pošlu zpět tedy do juniorky, ale je dobré vědět, že když nastoupí, tak skutečně zvládne to. Že tady máme pozápasovou tiskovku. Nově najatý Christian Tue si odbyl svoji premiéru, ačkoliv ze střídačky. Chystáte se ho v brzké době nasadit do A-týmu? Jen na něj nechci příliš chvátat. Ano, ale nechci to nějak uspěchat. Přeháněli bychom, kdybychom tvrdili, že tento konkrétní výsledek byl vcelku na snadě. Nakolik vás dnešní skóre potěšilo? No, výsledek mě samozřejmě těší, ale v jistých ohledech nás výkon zklamal. Ne. Je to skvělý pocit, když se věci podaří a vaše úsilí je korunováno takto skvělým výsledkem. Náš tým si zaslouží pochvalu. Alfred Ndiaye se do branky moc často netrefuje, ale dnes se mu to podařilo. Máte z toho velkou radost? Je mi celkem jedno, kdo střílí goly, pokud celý tým hraje dobře. Souhlasím. OK. Zase, že se jim nelíbila novinářům moje odpověď. No. Nezáleží na tom, zda se Alfred dostane na soupisku střelců, záleží na jeho celkovém příspěvku do hry a ten je velice dobrý. Budete chtít, aby se Alfred stal členem vaší sestavy natrvalo? No, je na hostování od nás, u nás. Určitě, bylo by to pěkné, pokud by se to povedlo, proč to skrývat? Skvělý do hry hraje v týmu Wolves, výborně, 9,3 jeho hodnocení, paráda. Tady ještě pozápasová analýza, nejlepší výkon, už jsme si sdělili před chvílí, to už byl Matt Doherty, to jsme všichni viděli. Dobrou práci předvedl také Mark Rosas, 6,9 na to, že to je jakoby nejhorší výkon v podstatě.
tak 6,9 panáda. Předvedl ukázkové nasazení pokrytím úžasného množství prostoru na hřišti, takže lítal jako blázen, ale celkově vidíte vysoké známky našeho týmu. Parádní práce v defenzivě, celá naše čtyřčlenná defenziva předvedla dobrý výkon, ale celý tým hrál velice, velice dobře. Především jsme útočili po pravém křídle a nejlepší kombinace přihrávek Ruben Neves a Rafa Mir. Tady skutečně vidíte dopodrobná statistiky, směr přihrávek dopředu, do strany, dozadu, krátké, střední, dlouhé přihrávky, klíčové přihrávky přišly od Rubena Nevese a nejvíce chyb udělal Rafa Mir, třikrát chyboval a ztratili jsme díky němu míč, ale já myslím, že to vynahradili jinak celkem dobrým výkonem, takže tolik po zápasové analýze ještě. Dámy a pánové, pro zajímavost se můžeme podívat, jak to vypadá v české lize po 5 odehraných zápasech bez ztráty kytičky. Lize vévodí Slavia Praha, 5 zápasů, 5 výher, 15 bodů, na 2. místě Sparta, 3. Jablonec, na 4. místě Karviná a za nimi na 5. místě Zlín, 6. je až Viktorka Plzeň po 5 zápasech. No a Baník 12., Sigma Olomouc 15. místo a Brno na posledním místě s 1 bodíkem. Nejlepší střelci Lukáš Juliš ze Sparty 4 góly, Lukáš Magara z Bolky 4 góly, Jakub Nečas 3 góly. Nejlepší průměrné hodnocení Michal Škvarka, což byl mimochodem také jeden z tipů od vás a byl to konkrétně Hogo TV, takže díky moc jemu za tip. On je momentálně na hostování z Žiliny, takže tam se nic moc řešit, co se týče přestupu, nedá a zdá se, že v Jablonci mu to sedí. Tomáš Hipšman také. Velice, velice dobré průměrné hodnocení a jinak něco zajímavého tady ještě vidíme. 3 asistence Masopust a Jiráček po 3 asistencích a 2 asistence Klobása. Tady máme ještě pro zajímavost tabulku Premier League, Manchester City, Chelsea a Arsenal po 9 bodech po 3 odehraných zápasech. Ti začínali zase trošičku později. A na konci tabulky, když tak, potom Brighton, Watford a Southampton, ti mají 3 zápasy, 3 prohry, shodně všichni 3. Tady, dámy a pánové, výsledek přáteláku, který se hrál naše Bčko proti Korvenu, což je velšský tým, amatérský, a porazili jsme 7-0. Nejlepším hráčem zápasu zvolen Bright Eno Bakare, dal 2 góly, Kenan Karaman 1, Joe Mason 2 góly, Ben Goodliff 1 gól. Jak vidíte, šanci dostalo celá řada hráčů, kteří se dostali na hřiště. Tak fajn, že během té repre přestávky se udržují v kondici i takovýmito přáteláky. A paráda, paráda. Brighton Obakare, solidní výkon, toho samozřejmě považuji za člena Ačka, ale je stále mladý, 19-letý, takže očekávám od něho zlepšení. A občas si zahraje právě i za tu juniorku do 23 let, kde může nastoupit, když ho nebudu nějak vytěžovat přímo v Ačku, takže takto. No a dámy a pánové, podívejte se na to, máme tady Championship Team of the Week, čili tým týdne v lize, a celá řada našich hráčů se dostala do toho týmu týdne. 3, 6, 7 našich hráčů se tam kouklo, minule to byl, myslím, nikdo, a teď 7 hráčů: Neves, Ndiaye, Afobi, Vinagre, Bennett, Doherty a John Rudy v bráně. Ještě tady je Matt Jervis z Norviče, Oliveira a Miloševič a Pablo Hernandez, Fulham respektive Leeds. Paráda, paráda. Tady máme další zprávy skauta. Elmir Nabiullin, levý krajní obránce, 22-letý ruský borec, a je to tip od Míši Silvera. Míša Silver byl autor tohoto tipu. Je to skvělý krajní obránce, ale nezbudou nám na něj, zdá se, v tomto přestupovém období prachy. Pokud se nic extra závažného nestane, má cenu kolem 2 milionů, ale ta reálná cena bude samozřejmě vyšší. Budeme ho nadále skautovat a budeme si ho hlídat po očku. Tady Joris van Overeem, což je tedy hráč středový, 23-letý, bereme na vědomí. Aiden Flint. Dámy a pánové, řeším tady ještě na poslední chvíli zaplatování jedné menší naší bolístky, a sice poslal jsem nabídku Bráze na hostování na Sylvia, což je pravý i levý krajní obránce, a to je právě post, kde potřebujeme ještě někoho do zálohy, protože tam především na té levé straně máme pouze v podstatě Barryho Douglase. Ruben Vinagre tam může nastoupit, ale není to úplně jeho post, kde by mohl ideálně hrát.
a ten je spíše křídelník nebo ten křídelní obránce, než takový ten klasický levý obránce. A Silvio to zvládá na levé i na pravé straně. A hostování, nízký plat, to by mohlo být úplně ideální. A jak vidíte, Braga souhlasila. Chtěli původně, jakoby, aby hrál v Ačku, já jsem to snížil, aby byl jakoby v širším kadru, abych prostě ho nemusel skutečně stavět pořád, protože to je i plán. A jim to nevadilo, a přijali to, takže pojďme dokončit tu nabídku. Chtějí tedy, abych platil celý jeho plat, ale je to 6 tisíc, takže to není vůbec žádný problém. Tady se na něj podíváme, ještě nedávno působil ve Wolves právě, ale moc si tam nezahrál, ale teďka by ho rád tedy vzal zpět. 29 let, zkušený borec, jak vidíte, takový lehce nadprůměrný ve všech věcech, v ničem vyloženě nevyniká nebo nestrácí a jako taková jakoby náhradník připravený naskočit do hry, když bude potřeba, bude dobrý, jak vidíte, umí hrát skutečně nalevo i napravo a poměrně solidně, takže určitě by se hodil, tak uvidíme, jestli bude chtít zpět k nám, když to jeho předchozí působení tady nebylo úplně ideální. Tři naši hráči si zahráli za reprezentace, to jsou to naši mladíci, kteří hráli za repre do 19 let. Leonardo da Silva López hrál za Portugalsko proti Slovensku, které porazili 3-0. Hrál tady 45 minut, všichni tři hodnocení kolem 6, takže nic extra. Ale je fajn, že budou sbírat ty repre starty a to jim určitě pomůže v kariéře. Braga tedy odsouhlasila a je už pouze tedy na hráči, aby nám odkývl, jestli tedy na to hostování k nám přijde, a to by s ním byla ideální tečka toho přestupového okna, které už se blíží 30. srpna a zítra budeme mít přestupovou uzávěrku, takže uvidíme, co se tam ještě upeče. Zatím jsme nedostali žádné nabídky na odchod hráčů, pouze v úvodu tam chtěli na hostování Brighta. Braga dostala nabídku 130 tisíc od Portimonense na přestup, no tak to nevím, jestli budou chtít ho poslat na hostování k nám, když tady dostanou prachy za přestup. No, teoreticky jsme ho mohli koupit, protože ta částka jakoby není vysoká, jak vidíte, ale teďka, když už to máme rozjednáno, tak nevím, teoreticky bychom to mohli zkusit ještě nějakým způsobem změnit a nabídnout ten přestup a trošku je jakoby přehodit ještě a možná by to stálo za to. Dámy a pánové, ještě pro případ, že by nám nevyšel Silvio, tak si pojistím ty kraje obrany. Zkusím poslat nabídku na Antonio Van Loo z Kortrijku, dokončit nabídku, poslat to tam. A to je belgický borec 28 letý, který umí hrát právě na obou krajích obrany také a není úplně špatný. Myslím, že to není až tak dobrá volba jako Silvio. Ale potřebujeme někoho a Anthony Van Loo by mohl být tím hráčem. A jak vidíte, zájem má o něj také Slavia Praha, ale Van Loo je zdá se nakloněný přestupu do Wolves. Preferuje spíše tedy Anglii než Českou ligu. Takže uvidíme, jak se nám vyjádří. Času už nám mnoho nezbývá. A největší průser je, že stále prostě nemáme nějaké vyjádření ohledně těch dvou hlavních posil, což je Pažot a Osmana. Zapomněl jsem, jak se jmenuje ten křídelník, takže uvidíme. Ano, konec přestupové nabídky, konec přestupového okna, účastníme se samozřejmě a budeme vyjednávat. Únik informací o přestupech, zdá se, že informace o nabídce na Antonio Van Loo unikly na veřejnost, takže nyní bude možná toho hráče těžší získat, jelikož zájem o něj vzrostl, no zatraceně. Nicméně, oni nám to přijali, Kortrijk nám to přijal, takže ho musíme přesvědčit, aby přestoupil k nám a dát mu jakoby co největší plat a podpisový bonus a tak dále a prostě ho přesvědčit, aby šel právě k nám. Tak, to bychom měli, pojďme mu zkusit navrhnout podmínky, je spokojen, ještě by si to chtěl ale promyslet, nesmí si to promyšlet, je přestupová uzávěrka, nemáme čas si nic promyšlet. Fuh, 16 hodin nám zbývá, jestli jsem se díval dobře, tady jsou nějaké další zprávičky, které se dějí. Matuš Čonka prodán, křídelní obránce z Trnavy do Brentfordu, našeho minulého soupeře. Což je, ano, slovenský krajní obránce levý, tak přestupuje k nám do Championship, mimochodem máme tady další tři zprávy. To je Silvio Chávez, učinil nabídku. Van Loo se chystá přestoupit, takže paráda, pojďme to přijmout a stvrdit tento přestup, je to pár drobných, není to vůbec žádná velká finanční částka. A je to paráda, Leeds si pojistil služby hráče Rosenior v rámci hostování,
takže z Brightonu přechází do Leedsu na hostování, jestli jsem to pochopil správně. Teď nám čas bude utíkat neskutečně rychle a stále se nám ti hráči z Francie neozvali, což je průser. Anthony Fanlu neumí anglicky, takže ho pošleme na kurz angličtiny a Danny Bant ho přivítá v týmu. Tak, tady ho máme, 28-letý krajní obránce. V těch důležitých jakoby vlastnostech pro krajního obránce je dobrý. Dobrá poziční hra, předvídavost, je dobrý v defenzívě. Solidní výdrž, nasazení 15, odhodlání 15, takže ten nic nevypustí a myslím si, že jako náhradník velice, velice dobrý hráč a přišel k nám za hubičku, takže paráda. Spekulace, že Brighton Obakare opustí Molinu, některé kluby o něj projevují zájem. Zatím k tomu nemám co říct, čeká nás náročný den a musíme provést řadu významných rozhodnutí, takže uvidíme, zkusím takhle mlžit kolem toho. Molinek je vůči médiím zdrženlivý, no jo, co se dá čekat. Souhrn mezinárodních zápasů, Ruben Neves hrál za Portugalsko do 21 let a Christian Tue za Dánsko do 21 let. Ruben Neves prokázal v bojích za svou zem vynikající formu, tak se podíváme, co tady máme. Ruben Neves 8,3, porazili Makedonii 3-0, Christian Tue 6,7, hrál 61 minut, Ruben Neves hrál celý zápas a dal dokonce gol. No, Ruben Neves. A je to tady, yes, máme to tady, dámy a pánové, Pažot se chystá přestoupit k nám, 3,5 milionu, pojďme přijmout, nezaváhat, a je to tam, a i Osman Tanan se chystá přestoupit, 3 miliony, jak vidíte, ještě nějaké poplatky půjdou jiným týmům, ve kterých dříve působila, kde měli nějaké klauzule v těch přestupech. 13 hodin do konce přestupové uzávěrky. Dokončíme ty dvě nejlepší, nejdůležitější hlavní věci, které jsme potřebovali vyřešit v tom přestupovém okně. A Silvio přestoupil do Portimonense, takže je fajn, že jsme si vyřešili toho Van Lua. No a pojďme si počkat na to oficiální potvrzení. Tady to máme, ani Vincent Pajot zdá se neumí anglicky. To je smutné, ale doufáme, že se rychle angličtinu naučí. A tady ho máme, neúnavný záložník střední, Vincent Pajot. Paráda, přivítejme ho v týmu a doufejme, že co nejrychleji zapadne a předvede co nejlepší výkony. Samozřejmě Danny Bad jako kapitán ho opět přivítá v týmu. To jsme chtěli slyšet. Má ještě potenciál se zlepšovat, fanoušci jsou spokojeni, přichází s reputací vítěze a jeho přítomnost může mít na kádr jedině dobrý vliv. Takže jsem rád, že i fanoušci to vidí podobně. Oh shit! A dohoda pro Usmana Tanana zrušena, protože si nemůžeme přestup dovolit? Do prdele! Kolik nám zbývá peněz? To bylo nějaké 2 miliony za něj a 2,3 do prčic. No dámy a pánové, upravil jsem trošku přestupový rozpočet, snížil jsem rozpočet na platy a zvýšil rozpočet na přestupy a to by nám teď mohlo stačit, když si ho najdeme a zkusíme to ještě jednou, ale obávám se, že už to nestihneme, takže pojďme to zkusit vyjednat ještě jednou. Tak, vypadá to, že při té přestupové uzávěrce všichni jednají velice rychle, takže okamžitě tady máme agenta a pojďme to znovu s nimi projednat. Potvrzujeme, smlouva nabídnutá a Osman Tanane má 13 hodin na to, aby se rozhodl, zda k nám tedy přestoupí nebo ne. Já věřím, že už je to jenom formalita a že by to neměl být žádný výraznější problém. Volá nám tedy Gary Beckham z BBC Radio 5 Live a ptá se, jestli chceme pustit Harryho Burgoyna na hostování nebo se trvá v klubu. To je náš golman, který je v Bčku. Ano, někam na hostování bych ho mohl umístit. Dokonce jsem to tam nastavil, abychom mohli přijímat nabídky. Takže uvidíme, zda nám něco přijde nebo ne. A je to tady, tentokrát už snad nic nebude stát v cestě, přijmeme. Jak vidíte, 2 miliony 600 by mělo být odečteno z přestupového rozpočtu, takže by to neměl být problém, i když bychom k tomu přičetli ten podpisový bonus hráči a agentovi. My jsme po té úpravě tam měli 3,1 něco, takže by to fakt mělo vyjít, doufejme. Už jsem se lekl, že to neklapne, to by byl průšvih na poslední chvíli. Nevím, jestli bych něco sehnal a tohle je hráč, který se mi ideálně fakt líbil, takže držte palce. A je to tady, Osama Tanan je hráčem Wolves
A povedlo se mi to dotáhnout do úspěšného konce. Tady ho máme, 23-letý marocký borec. Takže bude mít v týmu parťáka, protože Roman Saez je také Maročan. Takže ten ho doufejme, pomůže mu, aby se dobře usadil v týmu. No a také on je na tom s angličtinou neúplně dobře. A fanoušci také spokojení i s tímto přestupem a myslí si, že by mohl pravidelně nastupovat za Ačko. Pojďme ho tedy poslat na kurz angličtiny a jako vždycky požádat kapitána, aby ho tedy představil týmu. Zavolal nám Jukiho z ESPN FC a ptá se, nakolik nám tyhle poslední díly vyčerpaly rozpočet, jestli se dá očekávat ještě nějaké další přestupy, nebo jestli už nám došly peníze. No, není ještě úplně vyčerpaný, ale přece jenom nám to trošku zamávalo s tím rozpočtem a další přestupy už asi neklapnou. A tady zdá se máme informace o nabídkách na hostování Bondarenka a Zinchenka. Manchester City ty nabídky na hostování přijal, což je, to je solidní hráč, o kterém jsem také uvažoval na hostování, ale když jsem to zkoušel, tak tam bylo, že Manchester City nechce ho uvolnit na hostování, protože má povinnosti v Ačku a zdá se, že nakonec změnili názor, takže zdá se, že na hostování přejde. William Carvalho nám přestupuje ze Sportingu Lisabon do Liverpoolu za 19 milionů. Alexandr Kokorin do PSG ze Zenitu Petrohrad. No, utratili jsme celkem dost peněz. Tady jsou ještě další různé přestupy v rámci naší ligy. Jan Novák z Brentfordu na hostování do Domžale. Tady dokonce nemá ani fotku, to se stává málo kdy. Slovinský 19-letý obránce, já myslel, že to je nějaký Čech nebo Slovák, on je to Slovinec, tak budíš. Zinchenko nakonec odchází do... Kam? Do Rostovu. Zajímavé, do konce sezóny. Dámy a pánové, díváme se na Freddyho Montera, 30-letého útočníka, který je momentálně ve Sportingu. A Sporting nám přijal nabídku na hostování. Je to komplexní útočník, kterého bych mohl využít. Na poslední chvíli máme tam v podstatě Afobiho Bonatiniho, ale potom nikdo moc další a kdyby přišlo nějaké zranění, tak by byl průser a potřebujeme tam někoho mít zkušeného, solidního a hostování by si myslím byla dobrá volba a zrovna Freddy Montero vypadá velice, velice dobře, takže uvidíme, jestli nám kývne. Sporting nám to odkýval, 6 hodin nám zbývá do konce přestupové uzávěrky, takže uvidíme. Dámy a pánové, a tady vidíme, že se zatím ten přestup zdržel, protože jsme museli požádat o udělení pracovního povolení pro Freddyho Montera a dnes by se mělo rozhodnout, takže uvidíme, jaké bude vyjádření. 4 hodiny nám zbývají do konce přestupové uzávěrky. A žádost o pracovní povolení byla zamítnuta. Neodehrál dostatek mezinárodních zápasů za svou zemi, takže odvolali jsme se. Pokud se odvolání nepodaří, tým Wolves bude muset počkat po dobu 120 dnů, než bude moci znovu zažádat o pracovní povolení. No tak to je problém, tak ještě jsme se odvolali, tak uvidíme, ale tohle asi neklapne, 3 hodinky nám zbývají. A i po odvolání, bohužel bylo to pracovní povolení zamítnuto, takže Freddy Montero... Cože? Počkat. Byla zamítnuta. Wolves musí vyčkat 620 dnů, než bude moct podat další žádost o pracovní povolení. OK, jak to ale teď funguje? To znamená, že za nás nebude moc rád, že jakoby přestoupí k nám na hostování, my ho budeme platit, ale nebude moc za nás rád, nebo to nechápu? No, zdá se, že u nás je, přišel, a když se podíváme na sestavu, tak tu u něj nevidím žádnou nějakou tu, že by nemohl hrát, vidí tady většinou by se něco takového zobrazilo, tak to fakt nechápu, tak uvidíme, jestli nakonec bude moci nastoupit nebo ne, nebo jestli se nám nakonec nějak to odvolání povedlo nebo nepovedlo, každopádně je u nás a nic tady nevidím, co by znamenalo, že nemůže nastoupit do nějakého zápasu nebo něco, tak uvidíme. Je to tady, tak jsem zvědav, poslední půl hodinka dokonce přestupuje u závěrky a tohle bylo skutečně asi poslední, co jsme v tomto přestupovém období udělali. Ano, je to tady, souhrn přestupového období, hlavní přestupy z Prestonu do West Hamu za 6 milionů necelých, přestupuje Paul Huntington
a potom naše dva hráče Vincent Pagliota a Osama Tanane, kteří přestupují tedy k nám. Nejvíce utráceli Wolves, nejaktivnější také Wolves, což jsou jakoby přestupy moje i ještě ty, které byly učiněny před mým příchodem. Takže celkově 13 hráčů, 12 milionů nás to stálo. Wow! No a na závěr tohoto dílu se ještě podíváme na vyhlášení nejlepšího, nejmladšího hráče měsíce v League One. A na druhém místě je náš Connor Ronan, který je v Portsmouthu na hostování. Ofenzivní hráč, kterému se daří, zdá se, na hostování, ale zvítězil Julian Ngoi z Walsallu, se kterými jsme se setkali mimochodem, což je útočník, a ten získal to ocenění. No a v Championship Ryan Kent z Bristolu City vyhrál 5 zápasů, 2 góly, průměrné hodnocení 7,66 a na druhém místě náš Ruben Neves, a třetí potom Josh Sims z Halu. Průměrné hodnocení Nevesa 7,62, Ryan Kent je na tom lépe, to je levý křídelník, 20-letý na hostování z Liverpoolu. No dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Pouze jedno utkání, ale bylo to díl nabitý různým vyjednáváním, 2 zápasy bychom nestihli, takže doufám, že se vám líbila přestupová uzávěrka, že co říkáte na naše nové posily, které k nám tedy přifrčely do týmu, a to je tedy Vincent Pajot a Osama Tanane, nevím, jestli si někdy naučím to jeho jméno, a také Freddy Montero a ještě také Anthony Van Loo. Čili myslím si, že máme pokrytý všechny posty dost dobře, že jsme připraveni na zbytek sezóny a doufejme, že ta forma z minulého zápasu se přenese i do toho domácího utkání s Millwallem. Já se s vámi loučím, díky za všechny vaše komentáře, mějte se krásně a zatím naviděnou, naslyšenou.